Tvůj život máš před sebou, proč se ukazit? To nevadí. Ať mě zaužal, ale si doživotně. Poslední slovo jsem ti řekl, buď to se dneska sebereš a odejdeš. A nechci ti tady už vidět. Jasný? A tak okolo tomu se nesměj, hele, to je vážná věc. Tomu se nesměj. Poslední moje slovo. Vypadni. Tak já pak. A jdeme na to. To já radši uhnu teda. Zaufal, vole. Já radši uhnu. Ať mě zaufal, vole. Tak dělej! Víš, vem si svoje věci. Víš, vem si. Já jsem ti teďka řekl, vem si svoje věci a vypadni. Jedeš tady hovno kupuješ? Dělej! To bych nás ještě ani nenatáčel, to je masakr už, ty vole. Já musím dokumentaci, vole. Všechno táhne Martin! Se nestydíš? Dělej, ti říkám, vypadni, seber si to svoje, co tam máš, či dopisím kriminálský a běž. A nespěj se! Háže reně, máš mobila. Nebo si jdu domů pro svýho. Zavolám 155, hnedka, a hned je pro ně a jede. Ještě mobila. To osnou baterku a to si jenom. No to je konec, man. Vybitej. Tamhle má Peter.